Jednička z matiky. Díky moc, že jsem to mohl obsat. Není za co, a musíte to něco vybrat. Hele Jirko, kámo, že seš to, tak jsem cokoliv z mýho pokoje. Hele, být to, abych si vzal třeba ten notebook nebo ty sluchátka, nebo víš co, Jirko, že seš to ty, tak jsem klidně ten monitor nebo tu kláves. Jsem se stál fakt hodně. Jirko, kámo, Frantu se nemůžeš vzít. Frantu, prosím.